Je 1. září 1939. Německo napadá Polsko. Prvních pár dnů po začátku druhé světové války opouští Německo 250 tisíc Židů. Mezi nimi je i 14 tisíc dětí, od malých dětí až po teenagery. Bez rodičů jsou úplně osamocené. Tak to začala čtyřletá Odysseja a my vám přinášíme příběhy, které nebyly nikdy odvyprávěny. Prima uvádí Děti druhé světové války. První příběh začíná před válkou, v roce 1938, v německém Kolíně nad Rýnem, kde bydlí Josef Rosenbaum se svými rodiči Minou a Simonem a sestrami Ines a Nelly. Josef vzpomíná na ty dny takto. Když do města dorazil Hitler, byl jsem se s otcem podívat na průvod. Když kolem nás Hitler procházel, otec si mě vysadil na ramena, abych ho viděl. A všichni včetně mě řekli, Heil Hitler. Josef na tom nevidí nic špatného, připadá si jako doma. Ale jeho rodina je polská a židovská. Rodiče mu nikdy neřekli, že stejně jako ostatní židovské rodiny, žijí ve strachu. Že lidé, kteří jsou momentálně u moci, Židy pohrdají a snaží se jim znemožnit pracovat nebo dokonce žít v Německu. Josef nechápe, proč musí otec odjet na dlouhou dobu pryč. Simon Rosenbaum tuší, co je čeká. Starší dceru posílá do zahraničí a sám odjíždí do Ameriky. Chce připravit vše pro emigraci, aby mohl zachránit rodinu před nacisty. Jakmile obdrží americká víza, posílá je do Německa. Zásilka ale k jeho rodině nikdy nedorazí. V říjnu ve 38. přijde Josef ze školy a narazí doma na policisty. O, Josefe, pojď sem. Musíme pryč. Musíme i hned pryč. Josef, jeho sestra Nelly a jejich matka jsou vyhoštěni z Německa. Nemají namířeno do Ameriky, ale do Polska. Do konce října 1938 je na Hitlerův příkaz ze země vyhoštěno všech 17 tisíc polských Židů. Josefovi je 7, jeho sestře Nelly 3. Policie s německými dráhami a ministerstvem zahraničí naplánovala efektivní transport. Vlaky je mají dovést bez zastavení až do Polska. Ale na hranicích s Polskem je čeká komplikace. Polská vláda odmítá emigranty přijmout přesto, že se jedná z naprosté většiny o polské občany. Nestojí o navýšení židovské populace v zemi. Na hranicích čeká i další emigrující rodina. Jmenují se Grunšpanovi. Jejich syn Herschel žije ve Francii. Sestra mu posílá pohled, ve kterém popisuje, co je potkalo. O několik dní později zavraždí Herschel Grunšpan Ernsta von Rata, sekretáře německého velvyslanectví v Paříži. Nacisté tuto vraždu využijí jako záminku pro vypálení synagog po celém Německu.
Jde o Kristallnacht, o křišťálovou noc, o 9. listopad 1938. Hitler začíná brzy vyhrožovat totálním vyhlazením. Pokud vyprovokují židovští finančníci další světovou válku, neskončí ta válka vítězstvím židovství, ale vyhlazením židovské rasy, a to v celé Evropě. Ale Hitler chce tu válku sám. Jeho prvním cílem je Polsko. A nejde mu jenom o vojenské cíle. Kromě samotného boje má v hledáčku i židy. V době, kdy je na Polsko svržena první bomba, jsou Josef a Nelly se svou matkou v Převorsku ve východním Polsku. Žijí tam u babičky. Polská vláda nakonec uprchlíky přece jen do země pustila. Najednou přiběhli polští vojáci s dlouhými puškami jako v době Napoleona a stříleli na letadla. Myslel jsem, že je dostanou. Díval jsem se na ta letadla. Věřili, že bude ta válka trvat jenom pár dnů. A to si mysleli, že je polská armáda hodně silná. Ale ona byla slabá. Do 3 dnů bylo celé rozlehlé Polsko v jejich moci. Lidii Mamerové z polské Rabky je 9 let. Invaze Němců znamená zároveň konec jejího dětství. Její rodiče se v Evropě necítili bezpečně. V dubnu 1939 odjeli do Palestiny. Lidie má za nimi dorazit. Do té doby má zůstat s tetou Cecílií a strýčkem Henrikem. Země zaslíbená je pro Lidii ale jen vzdáleným snem. Realitou je válka. V pátek ráno přijeli Němci a začali se procházet po městě. Nikdo z nás nevěděl, co se to děje. Teta mi řekla, ať to má být cokoliv, musíme odsud zmizet. Lidina teta a strýc právě slavili svatbu své dcery Renaty. Svatební hostinu jsou ale nuceni přerušit, aby utekli před německou invazí. Nechali to na poslední chvíli. Lidie? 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 Nechtěla jsem odjet. Říkala jsem si, že jestli mi rodiče pošlou dopis, nedorazí mi a že už mě nikdy nenajdou. Chtěla jsem zůstat doma. Lidie! Lidie! Nikdo ale Lidii nevysvětlil, v jak nebezpečné situaci se nachází. Lidie! Lidie! Teta mi řekla, vezmeme všechno tohle jídlo, uděláme si v lese piknik a počkáme, až se válka přežene a potom se vrátíme. Snaží se tím lidi ochránit před pravdou. Ale sami nemají tušení, jak vážně se situace zhorší. Avrahamu Nenclovi z Rupinu bylo v té době 13. Na útěk vzpomíná takto. Všichni se nahrnuli do synagogy ve Vievaru a všichni měli vši. Byl to příšerný pohled. Žádná hygiena. Prostě nic. Bylo to naprosto nesnesitelné, naprosto nelidské.
Začalo to posměšky a ponižováním. Najednou přišli vojáci, snažili se přinutit staré Židy, aby si oholili vousy, tahali je za ně a nutili je vytřít podlahu. To vyvolalo v lidech paniku a strach, spoustu strachu. Před Němci prchají statisíce Židů i ostatních. Zdržují se v povodí řek, které protékají středním Polskem. Polsko je totiž rozděleno. Východní část země je okupována Rusy. Hitler a Stalin uzavřeli dohodu. 23. srpna 1939 podepisují ministři zahraničí Ribbentrop a Molotov dohodu o rozdělení Polska. Uprchlíci se snaží dostat do sovětské okupační zóny. Ale Němci jim dávají na přechod přes řeku ultimátum. Řekli, musíte odejít do 24 hodin. Jestli to budete zítra, zastřelíme vás. Dostat se na druhý břeh není tak snadné. Abraham Nenzel a jeho starší sestra Golda se snaží několikrát dostat na opačný břeh řeky Bug i s rodiči. Nejde to a tak musí jít sami. Němci nás opět chytili. Ale jeden z těch německých vojáků byl jiný než ostatní. Řekl mi, vraťte se do vesnice a ptejte se po Graškovi. Řekněte, že vás posílám. V tu chvíli nám došlo, že to nebyl nacista. Byl to zkrátka muž, kterého povolali do boje. Ač se mu to vůbec nezamlouvalo. Má sestra, která mluví dodnes plynule německy, se ho zeptala. Proč nám takhle pomáháte? Vytáhl z peněženky pár fotek a řekl, že už přes 2 roky neviděl svého syna. Byl přibližně stejně starý jako já. Tu noc nás dovedl k hranicím a řekl mi, že jsme na území Ruska. V listopadu 1939 se snaží stejným způsobem uprchnout i Judit Steinbergová se svou 3letou dcerou Rachel. Stát, kontrola! Rachel je s matkou v Polsku jen na návštěvě. Žili v Palestíně. Rachel se dokonce narodila v Tel Avivu, ale její příbuzní z Polska ji chtěli vidět a tak se s ní matka vydala do Evropy. Mělo jít jen o krátkou návštěvu, ale najednou jsou z nich uprchlíci. Kufru jsme měli stříbrné příbory. Samozřejmě ho otevřeli a všechno nám vzali. Nevím, kde brala mamka tu sílu. I když to s námi vypadalo bledě, vždycky mě objala a políbila. Dodávala mi lásku. Ochraňovala mě ze všech sil. Před odchodem na druhý břeh musí odevzdat všechny cennosti. Judit Steinbergová riskuje. Vzpomínám si na tu chvíli. Měla něco v ruce a najednou mi to strčila do kapsy. Na nic jsem se neptala.
To nás udrželo celých 5 let naživu. Ale co mají polští uprchlíci od Sovětu očekávat? Rachel a její matce se podaří dostat se do Lvova ve východním Polsku. Najdou tam opuštěný byt, ve kterém je brzy okradou. Nemá je kdo chránit. Tahle zkušenost ze Lvova mi převrátila život z hůru nohama. Najednou jsem se ničeho a nikoho nebála. Jakmile lupiči odejdou, vyráží Rachel na průzkum. To, co najde, jí změní život. Od té chvíle jsem začala kreslit. Začala jsem se seznamovat s uměním. Nevěděli jsme to, co věděl celý svět, že Rusové bojují po boku Němců. Všichni říkali, utečeme do Ruska a budeme v bezpečí. Jenom moje teta říkala, ne, u Rusů to nebude o nic lepší. Ona věděla všechno. Lidyna teta má pravdu. Krátce poté, co dorazí do východního Polska, zahajují sovětské bezpečnostní orgány něco, čemu se říká deportace antisovětských polských elementů. A to včetně intelektuálů, funkcionářů, umělců a židů. Lidie a její příbuzní se o těchto deportacích brzy doslýchají. Ukrývají se u známých ve Lvově. Leželi jsme v tichosti, bez jediného pohybu. A druhý den řekl můj bratranec, že nám jde sehnat ven něco k snědku. Došlo nám, že ho chytili. Všichni jsme vylezli ven, vzali jsme si pár věcí a šli jsme na stanici. A znovu nás vykopli, tentokrát Rusové. Akorát nás té noci místo do normálních vlaků posadili na vlak pro převoz dobytka. Další etapa Odyseje začíná. Josef, Rachel, Lidie a Avraham jsou posláni na východ. Je únor 1940, je 40 stupňů pod nulou. Stalin je prohlásil za nepřátele lidu. Všech 200 tisíc Poláků, včetně polských židů. Jsou posláni do Sovětského svazu, konkrétně do severního Ruska a na Sibiř. Bylo to opravdu příšerné, protože šlo o statisíce lidí. Byli jsme ve stísněném prostoru se spoustou lidí. Nemohli jsme si ani dojít na záchod. Neměli jsme žádné jídlo. And we
Ani jsme nevěděli, kam máme namířeno a proč nás odváží pryč. Během celé války bylo nejhorší to, že člověk nevěděl, co se vlastně děje. Nepamatuji si, jak dlouho a jak daleko jsme jeli, ale byla to dlouhá, dlouhá cesta. Až jsem se konečně zeptala matky: Mami, řekni mi, tam na konci ničeho, tam někde je Tel Aviv a Palestina, kde jsme dřív žili? Deportační vlaky nemají namířeno do Palestiny, ale jedou hodně daleko na východ, do nitra Ruska. Uprchlíci tam jedou 3 měsíce. Rachel a její matka se dostávají do pracovního tábora poblíž Joškar Oli. Josef a Lidie jsou odvezeni do nechvalně známých táborů na severu Ruska, poblíž Archangelska. Najednou jsme se ocitli v lese. A pak jsme se dlouho a dlouho prodírali vysokým sněhem, dokud jsme nedorazili na místo, kde stálo několik dřevěných domků. Museli jsme spát ve velkých a dlouhých domech se stovkami lidí. Neměla jsem tam svůj koutek ani vlastní postel. Spoustu let jsem spala vedle své matky. A celou dobu tam byla naprostá tma. Všechny ty měsíce nepřišel žádný den, byla jen noc a většinu času jsme nemohli ani vyjít ven. Pokud nemělo nějaké dítě rodinu, odvedli ho pryč. A jednoho dne přišel i za mnou velící důstojník s tím, že si mě taky odvedou. Jelikož cestuje bez rodičů, je Lidie odvedena do sovětského vězení pro děti. Děti se tam chovaly strašně. Neustále se tam jenom prali. Pamatuju si ty zlé, strašně zlé chlapce. Oholili mi hlavu a vůbec jsme se tam nemyli. Celé ty měsíce jsem nevydala ani hlásku. Nebylo mi do řeči. Rodina Josefa Rosenbauma se snaží přežít v pracovním táboře poblíž Archangelska. Když jste pracovali, dostali jste 60 až 90 gramů chleba. Když jste nepracovali, muselo vám stačit 30. Má matka, já i sestra jsme měli 30 gramů chleba na den. Musel jsem chodit do lesa a hledat tam nějaké houby nebo plody. Tehdy jsme byli na Sibiři, myslím, už přes rok. A matka na tom byla špatně, protože nám přenechávala své jídlo. Nakonec dává bachaři zásnubní prsten výměnou za kus chleba. Z hladu je nemocná. Musíš jíst, potřebujeme tě, mami. Jděte spát, děti. Když usnete, nebudete mít hlad. Zřejmě věděla, že brzy umře. Musíš se postarat o Nelly. Slyšíš mě, Josefe? Musíte přežít. Thank you.
Když má matka umřela, bylo mi teprve 9,5. Ale připadal jsem si jako dospělý. Protože se o mě tehdy nikdo z mé rodiny doopravdy nestaral. Měl jsem tam Nelly. A musel jsem se postarat jak o ní, tak o sebe, což nebylo vůbec snadné. Josef pohřbívá svou matku hluboko uprostřed Ruska. Poprvé se tak střetává se svou vírou. Musel jsem odříkat Kadiš, ale neznal jsem jeho slova. Jeden z mých bratranců mě ho naučil. Amen. Amen. Operace Barbarossa, německé krycí jméno pro invazi Sovětského svazu. Začíná 22. července 1941, kdy 3 miliony německých vojáků překračují ruské hranice. Z Poláků, kteří byli do té doby Stalinovými nepřáteli, se náhle stávají spojenci. Generál Vladislav Anders sestavil na sovětském území polskou armádu k boji proti Hitlerovi. Anders seskupuje jednotky v povodí Volhy. 10 000 Poláků jsou najednou uvolněny ze sibirských pracovních táborů. Snaží se za každou cenu dostat na jih, k Andersově armádě. Polští Židé, kteří pobyt v pracovních táborech přežili, míří na jih. Mezi nimi jsou i Josef, Rachel, Abraham a Lidie. Po 8měsíčním pobytu v sovětském vězení pro děti je Lidie opět na svobodě. V táboře u Archangelska se překvapivě znovu shledává se svou tetou. Lidie! Když jsem dorazila za tetou, okamžitě mě postavila do kýble s vodou a začala mě drhnout kartáčem, aby ze mě dostala všechnu tu špínu. Najednou jsem vykřikla a začala jsem zase mluvit. Poláci a polští Židé opouštějící pracovní tábory mají společný cíl. Hlavní město Uzbekistánu Taškent. Zde totiž, na odlehlé straně Uralu, generál Anders shromažďuje své vojsko. Dětská Odysea vstupuje do další etapy. Taškent. V Taškentu byly už tehdy tisíce, možná statisíce lidí, bylo to tam přelidněné. Nedalo se zůstat ani na ulicích. Všichni onemocněli na tyfus nebo úplavici. Práce se sehnat nedala. Musel jsem začít sem tam krást, sem tam žebrat, sem tam hledat jídlo na místech, kde se dalo nějaké najít. Ostatní děti v mém věku, kterým bylo 7 až 11, chodili do školy a učili se. Ale mě zajímala jen jedna věc, jídlo. Byl jsem jak zvíře schánějící kořist. Josef nezapomněl na to, jak slíbil své matce, že se postará o Nelly. Jednoho rána se má sestřička probudila dřív než obvykle a řekla, mám hlad. A já jí řekl, že teď nemůžeme jíst, protože pak bychom po zbytek dne hladověli. Pak jsem se vzbudil a budil jsem i ji, ale nešlo to. Nedala se vzbudit. Nelly, wake up! Nelly, wake up!
umřela. Odnesli ji a ani ji nepohřbili. Prostě ji jen někam odnesli. Ale Andersova armáda je již na cestě. V březnu ve 42. jsou muži z Andersovy armády posláni i se svými rodinami do Iránu. Jde o více než 115 tisíc lidí. Odtud je armáda poslána do severní Afriky do boje proti Rommelově armádě. Vojáci cestují nejdříve vlakem do Krasnovodsku a poté se plaví lodí přes Kaspické moře až do Iránu. 32 tisícům polských uprchlíků je povoleno cestovat s armádou s výjimkou židů, až na tisíc židovských sirotků. Ať se stane cokoliv, musím se dostat do Palestiny. Nevím jak, ale klidně tam dojdu pěšky. V Taškentu se Rachelina matka doslechne o vlaku do Teheránu. Ale Rachel není osiřela. Vzhledem k tomu, že se situace v Taškentu zhoršuje, čelí matka strašnému rozhodnutí. Věří, že jedině tak má dcera naději. Vlak stále ujížděl a ujížděl a ujížděl. A já se na ní dívala, ale byla pořád menší a menší a menší, až jsem ji vůbec neviděla. Tímto vlakem cestuje také 14-letý Felix Frankl z Lodže. I on byl odloučen od svých rodičů. Rád by se přidal do Andersovy armády, ale není to možné. Byl jsem z těch 120 dětí jediný žid. Byl jsem jediný, kdo se nechodil v kleče pokřižovat, ale stál na nohou. Nedokážete si představit, jak jsem to měl těžké, jaká panovala vůči židům nenávist. Josef Rosenbaum zůstává i spolu s několika příbuznými v Taškentu. Židé tam žijí v jakýchsi getech. Strašné životní podmínky si začínají vybírat svou daň. Během krátké doby mi umřela babička i teta a těch pár lidí, co přežilo, brzy uteklo a vydalo se do města, aby zachránili sebe i nás. Zůstal jsem tam se stričkem a myslel jsem si, že se už nikdy nevrátí, ale oni se vrátili. Přišli pro nás a odvezli mě do nemocnice. V nemocnici zaslechne Josef jednu zvěst. Katoličtí kněží prý umožňují nežidovským dětem odcestovat na jih, k Andersově armádě. Pro Josefa je to šance, jak se dostat blíž k Palestině. Ale musí utajit to, že je žid. To neleží. Žid. Šel jsem do sirotčince jako polský chlapec. Nemluvil jsem polsky, ale jidiš. A proto mě přijali jako polského žida. Josef umí mluvit pouze německy a jidišem. Nyní se musí naučit modlit v polštině. Hodně jsem tam trpěl, protože tam byli samí antisemité. Bylo to zlé. Naučil jsem se jejich modlitby a modlil jsem se polsky, i když věděli, že to není upřímné. Nebylo to snadné, ale zvládl jsem to. A tak jsem se konečně dostal do perského Teheránu a odtamtud potom do Palestiny. Ale pro židovské uprchlíky není cesta do Palestiny vůbec lehká.
V moci ji totiž mají Britové, kteří se rozhodli omezit příliv Židů na 50 tisíc imigrantů v období 5 let. Nechtějí rozněvat Araby, neboť potřebují jejich podporu ve válce. Ale někteří arabští vůdci, jako například velký mufti z Jeruzaléma, sympatizují s Hitlerem a nacisty. Doufají, že Rommel Brity porazí a poté pomůže Arabům v boji proti Židům. Jednotky SS tajně plánují, že po porážce Britů postaví v Palestině koncentrační tábory. Chtějí pokračovat v tom, co začali v Evropě. Teď už víme, že chtěli vyhladit všechny Židy. Ze 14 tisíc židovských dětí, které po vypuknutí války utekly z Polska, jich zhruba 1000 ve 42. přijíždí do perského Teheránu. Na útěku byli po dobu téměř 3 let. Odteď se jim říká teheránské děti a poprvé po několika letech mají dostatek jídla, oblečení a zdravotní péče. Josef je jedním z nich. Jsou zde také Britové, kteří se o uprchlíky starají. Už jen ta svoboda byla úžasná. A navíc jsem nemusela být v Rusku. Vůbec jsme se nebavili o tom, jak se v Rusku bál každý na ulici, byť jenom promluvit. Tady jsme měli svobodu a Britové nám dávali spoustu jídla. Konečně jsem si zase připomenula, co to je pořádné jídlo. Jedli jsme tolik, že nám z toho bylo častokrát i špatně. Kolikrát jsme dostali velký kus sýra na týden, ale my ho chtěli celý sníst hned, na posezení. Vůbec si to nepamatuju. Mám v hlavě úplnou černou díru. Vzpomínám si jen na to, že když jsem už byl v Teheránu v židovské skupině, spal jsem na zemi ve stanu. V táboře bylo 12 tisíc Poláků a i tam jsme se museli potýkat se silným antisemitismem. Teheránské děti ale nejsou pořád v bezpečí. Nemohou tu totiž zůstat navždy. Rusové a Britové si z Iránu udělali svůj protektorát. Za pomoci spojenců se šách Mohammad Reza Pahlaví usadil na perském trůnu. Jeho lid žije v žalostných podmínkách a uprchlíci situaci jen zhoršují. Mnoho Iránců je považuje za spojenecké parazity. Alespoň tak to stálo v této zprávě židovské agentury, organizace, která zajišťovala imigraci do Palestiny. Když si prožijete za svého života něco takhle strašlivého, začne vám teprve zpětně docházet, jak strašlivé, jak hrozné to vlastně bylo. Proto jsem si začala psát deník. Každý den jsem do něj psala svoje zážitky. Teheránské děti si mohou konečně užívat volného času. Každé z nich má svůj příběh. Ale spojují jejich společné zážitky. Ve své skupině jsem si našla několik nových kamarádek a jedna z nich se jmenovala Ráchel a nádherně zpívala.
Rachel? Rachel! A najednou tam byla moje matka. Stála tam v těch růžových šatech, které měla, když mě opustila. Víte, když jsem ji spatřila, byl to můj nejšťastnější okamžik v životě. Rachelina matka je jednou z pár dospělých, kteří se dostali do Teheránu. Z 949 dětí, které do Iránu dorazily, jich je 735 osiřelých. Nyní se mohou angažovat židovské organizace z Palestiny. Ruth Zuckerová, která sama emigrovala z Německa, tajně pracuje pro židovskou organizaci s názvem Hagana. Obdrželi jsme SOS zprávu s informací, že je v Teheránu přes 1000 opuštěných dětí. Spolu se židovskou agenturou se Hagana rozhodne dostat co nejvíce židovských uprchlíků do Palestiny. Uprostřed válečné vřavy organizuje Cipora Šaretová mezinárodní operaci, která má za cíl zajistit dětem nový domov. Paní Šaretová ke mně přišla a řekla mi, že mí rodiče vědí, že tam jsem, ale nemohou mi napsat, protože ostatní děti rodiče nemají, ale že na mě čekají. Po několika měsících intenzivních vyjednávání je 7. ledna 1943 719 teheránských dětí evakuováno. Odysea pokračuje na palubě vojenské lodi. Přímá cesta přes Irák není možná. Na lodi je Lidie, Josef i Rachel. Plaví se kolem Indie a poté dál kolem Adenu až do Suezského zálivu. Na palubě je i Felix. Plavba byla velmi nebezpečná, především kvůli německým ponorkám. Několikrát se spustil planý poplach a předváděli nám, co máme dělat, pokud na nás zaútočí. Celou dobu jsme cítili, že jsme v nebezpečí. Bylo to velmi strašidelné. V Suezském zálivu dochází k vylodění. Cesta dětí pokračuje vlakem Sinajskou pouští. Jde o poslední etapu Odysey. Felix je po 20 000 kilometrů dlouhé cestě značně vyčerpán. Února 19. 1943 přijíždí vlak do palestinského Atlitu. Pouť teheránských dětí je konečně u konce. Lidie čeká už jen na jednu věc. Nebyla jsem si jistá, jestli tam na mě budou čekat. Bála jsem se, jak bude naše opětovné setkání probíhat. Ale jakmile jsem je spatřila, tak mi došlo, že je všechno to utrpení u konce a že budu zase konečně v bezpečí se svou matkou. Lidie ale stále neví, jestli se jí během těch dlouhých let odloučení snažili její rodiče najít. Ander a Bertolt Mamerovi totiž o těch příšerných časech neradi mluvili. Po 64 letech se Lidie rozhodne prozkoumat svůj spis v židovském centrálním archivu v Jeruzalémě. Bertolt Mamer, to je můj otec.
To znamená, že zažádal, aby mi tenhle imigrační certifikát vystavili. To jsem netušila. Náboženské vyznání Žid, státní příslušnost Polska. A tady se píše, že jsem byla v Archangelsku. Stapsia lepša. Tam jsem opravdu byla. Jak to mohli vědět? Ander a Bertolt Lidii nikdy neřekli o tom, jak se jí snažili najít a jakou bolest a zoufalství pro ně dlouhé čekání znamenalo. V Téhránu pár židovských dětí zůstalo. Několik měsíců po vyplutí vojenské lodi vyráží na nebezpečnou plavbu kolem Iráku a východní Palestiny druhá loď. Na její palubě je i Avraham Nenzel. Po překonání 2000 kilometrů pouště doráží 27. srpna 1943 na místo určení. Bylo to 10 dnů utrpení. Cestovali jsme jen v noci, protože jsme poušť přejížděli v srpnu, kdy byla úmorná vedra. V noci jsme se museli zabalit do 4 nebo 5 vlněných dek, abychom nezmrzli. Bylo to opravdu příšerné. Když jsme dorazili do Izraele, začali jsme se modlit a líbat zemi. Měl jsem dojem, jako by mě sám Mojžíš dovedl do svaté země. Ze 14 tisíc židovských dětí se jich do Palestiny dostalo 861. Země, kterou většina z nich nikdy neviděla, se měla stát jejich domovem. V bezpečí jsem se cítil, až když jsme dorazili do Palestiny. Tehdy mi poprvé došlo, že už jsem v bezpečí. Sice ne doma, ale v bezpečí. Jsem mezi lidmi, kterým na mě záleží a kteří pro mě chtějí jen to nejlepší. Tak jsem to cítil od prvního dne v Palestíně. Tímhle pro mě skončila kapitola antisemitismu a všech těch příšerných zážitků. Kvůli Němcům jsem už trpěl dost. Od této chvíle jsem si nedokázal představit, že bych žil jinde. Chtěl jsem zůstat mezi Židy. O 65 let později se Avraham Nenzel, Rachel Steinbergová, Felix Frenkl, Lidie Mamerová a Josef Rosenbaum setkávají v Berlíně. Každý z nich žil od války vlastní život. Společně potom v židovském muzeu věší děti Odysseje na strom života svá tajná přání. Pro mou sestru Nelly. Josefův příběh začal v Kolíně nad Rýnem. Před jeho domem číslo 23 v Alexianerově ulici je nyní mosazná deska uctívající památku jeho sestry. Zde žila Nelly Rosenbaumová, která zemřela hlady v dubnu 1942. Na Nelly nikdy nezapomenu. Nezapomenu na ní do konce života. To, co se jí stalo, by se už nemělo stát nikdy nikomu. Nikdy. Hlavní je přežít. Prostě přežít. Všude. Kdekoliv a za každé situace. Přišlo mi, že nám kradli naši vlastní lidskost. Víc k tomu nemám co dodat.
Byl jsem tak zoufalý, že mi bylo jedno, jestli přežiju nebo umřu. Raději bych umřel, než žít takhle dál. Takové myšlenky jsem měl jako malý v hlavě. Avrahamovi rodiče byli spolu s jeho 5 sourozenci zavražděni v Osvětimi. Přežil jen on a jeho sestra Golda. Rachelini polští příbuzní zemřeli v táborech smrti. Přežil jen její bratranec. Felix se shledal s otcem, matkou i svými sourozenci v Izraeli v roce 48. Lidijní polští příbuzní s ní cestovali pouze do Taškentu. Poté úspěšně odcestovali do Francie. Na konci války žili v Lyonu. Josef se znovu shledal se svým otcem a sestrou Iněz v Americe v roce 1946. Po 61 letech se vrátil zpět do Kolína nad Rýnem. Ve studiu Audiotech vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným 2013.